A všichni. Běž do vody, honem, Jimmy. Tam ne. Ne, ty ne, Paťo. Ne, nikdo, jenom pejsci jdou do vody. Julinka čůrá. Jimmy, na. Jo, ty jsi šťastný Jsi loko. Hodná holka. Tam mu to bere. Lenina, Lení. No, promiň. Šajla, dones mi ho hned. Ty sama půjď, Šajla nahoru. Dones mi ho. Jak plave Jimmy? Šajla, hledej. Šajlo, na. Běž. Výborně. Jimmy nám odplave. Jimmy, pojď tady. Pojď ke mně. Jimmy, pojď. Jimmy. Jimmy, pojď. Já ty láku. Běž ho, běž. Co kde je?